Pískal Dalibor Černý. Pro něj to byl 11. zápas v životě na prvoligové scéně. Hmm. Jestli se nepletu, tak on začínal na listině druholigových rozhodčích dokonce tuhle sezónu. Takže prostě jako neskušený na takovýhle zápas. Cítil jsi riziko nebo ne? Když jste ho na to nominovali. Tak riziko tam bylo, šli jsme do určitého rizika, nicméně jsme toho Dalibora sledovali celou podzimní část, tak jsme se na něj byli několikrát podívat, volali jsme mu po zápase, před zápasem, rozebírali jsme to na miniseminářích a pak jsme si řekli, že mu šanci dáme. My už jsme před nástupem říkali, že se budeme snažit najít nový tváře, nový rozhodčí, ono to není, to neuděláte hned. Jsme tady 5 měsíců a dneska byli fanoušci chtěli, aby se všechno změnilo. To je běh na dlouhou tráť. Máme vytipovaných dalších 7 nových, který si vezmeme z MSFL, z ČFL. Takže věřím tomu, že se nám to během těch 2 let až 3 dokážeme obměnit tu listinu tak, aby to bylo komfortní pro všechny. A zrovna tady toho kluka jsme si vyhlídli a myslím, že se to povedlo. No, předvedl fantastický výkon. Souhlasíte se mnou nebo udělal nějakou třeba chybu? Ne, jako já jsem rád, že jako prostě jsme schopni ještě najít nějaký mladý rozhodčí, který se to neleknou, který i přesto, že začínají, zvládnou takovýhle utkání, myslím, že to zvládnou velice dobře a to, že si někdy udělá chybu, tak si myslím, že bychom to měli akceptovat, že ty kluby by měly být pokorný a vědět, že prostě teď je trošku nedostatek rozhodčí, protože ho někteří museli odejít, protože jsme viděli, co dělali, tak to je, už víme, který odešli a samozřejmě teď to chce trošku trpělivosti a věřit těm rozhodčím, že když udělají chybu, že ji dělají z toho, že to prostě, že to byla chyba nechtěna. Hmm. Měl by to těžší včera, kdyby bylo plno? Zrovna v tom vítkovickém prostředí plného rozhočí, kotle baníkovské, no? Já musím říct, jako vůbec nechápu, proč někdo jako jde dělat rozhočí, jo, jako za prvé. Tak teď si podle mě, teď si Radkovi strašně moc pomohl. to by mě jako... Jako teď to je jenom o tom, že tam prostě na vás prostě sprostě nadávají ty a pak i tam ty a pak prostě jako nevím, koho to napadne to dělat, jestli se můžu rovnou zeptat, když jsme tady u toho, jako co je ta motivace za tím stát se tím rozhodčím vůbec. Tak ono, já to řeknu takhle, ono ta doba i zhrubla, jo, ono ty, je to hrubší, ty lidi jsou víc agresivnější než to, co bylo. Na druhou stranu rozhodčí patří k tomu fotbalu, jak Šmíca hrál všude v zahraničí, ví, že jsou to respektované osobnosti někde a my to musíme tady vybudovat, my musíme změnit tu kulturu vůbec a aby ty hráči, trenéři, realizační tým, aby jsme se navzájem respektovali a tady musíme začít. Pokud na to budeme jenom všichni nadávat a hromadně, tak to nikdo nikam neposune a může tady sedět. Já ti to a nesmí mít 4 kyrioptry jako já. Já ti vysvětlím. Hele, tak jako třeba, jestli jsi malej kluk a koukáš se na fotbal v televizi a líbí se ti Ronaldo, tak někdo na ten fotbal kouká, je malej kluk a líbí se mu ten rozhodčí. No. Že má prostě tu moc, že má, nebo moc, já jsem řekl blbě, že má tu možnost prostě být mezi těma hvězdama a dělat toho rozhodčího. Já si myslím, že to jako je docela jako vábivý, jako jo, že to není vůbec špatný. Asi, nebo jsi malej kluk, díváš se a jako vidíš třeba rozhodčího Berbra, že jo? Takže bych chtěl jednou bejt. Ale ono se to posunulo. Máš mít se pravdu, jako mě ve 13 by to nikdy nenapadlo v té době. Mě to napadlo až po 20. Ale dneska se hlásí 13-letý, 14-letý kluci a chtějí to dělat, jo. To je ten posun, že asi možná je to pravda. A Ondro, ty jsi něco chtěl? Ne, já musím uznat, že samozřejmě ty emoce na těch lavkách nejsou vždycky správné a to by se taky mělo zlepšit, to musím uznat. Ale chtěl bych pochválit všechny ty rozhodčí, nejenom hlavního, protože i u nás na té léně nebo čtvrtého rozhodčího, jak komunikovali a jak to zvládli, to nebylo to jenom o něm, bylo to o všech 4. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.